Star Wars někteří Jediové, sitové i jiní uživatelé lightsaberu držíme čobrát protože pak lépe vykrývají údery nebo střely, což je prostě ale hovadina. Jakože, já se omlouvám, Simone, ale z jakýhokoliv hlediska, prostě ne. Prostě se vše, všechno se dělá hůř. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Myslím, že se někdy používaly oboustraný strany kopí, protože mohly být prakticky. Tak nepoužívali se vyloženě oboustraný strany kopí, ale když se koukneš na některý, tak ve, ve spoustě historických technik jsou legitimní, nebo manuálu teda, jsou legitimní techniky s kopím, kdy se používá ten spodek, ty tyče, a tím pádem některý kopí měli okovanou takovou kuličku, nebo spíš, nebo jak to <coughs> hrot na konci. A tady to je vidět hezky. Vidíš to? něco takového jako jeden čas na některý, nebo něco takového na některých kopích jako by bylo. No tohle je spíš něco, nějaká střela. Ale legitimně moc nechceš, protože s tím kopím občas bodáš úplně takhle. A tím pádem by si měl ten hrot, kdyby tady byl nějaký větší proti tělu. A kdyby tvůj oponent, což je jedna z nejlepších technik proti kopí, kdyby tvůj oponent prostě neměl, měl volnou ruku, chytil to kopí a jak s ním naběh zpátky proti tobě, tak by ti ho mohl zarazit do břicha, že jo, ten uh, hrot na druhý straně, tu čepel nebo cokoliv, co by tam bylo. Proto se tam dávali spíš jenom nějaký drobný okovy, ne úplně hardcore, tvrdý nebo něco podobného, což se ti hodí, když, dejme tomu, na tebe právě rychle vyběhne někdo s mečem, proběhne kolem toho hrotu, že jo, prvního, který je nejvíc nebezpečný, prostě. Tak uh, potom kde ho můžeš praštit tou spodní stranou kopínu nebo něčím takovým a jo no a většinou právě ho ale spíš praštíš jakože víš co, je to prostě vlastně, jak nějak otočíš něco či nevím kolik toho víš takovýhle malý detail malý hrot <laughs> e, no a tak prostě jest tam měl nějakou pevnější brutálnější část kterou se dá taky trochu zasáhnout jo to bylo v mumie se vrací <laughs> já jsem čekal že se na malej hrot ale že no ne, no Ti obou strany meč v Star Wars, lul. Jo, jako oni určitě existuje i něco jako... Ono existuje, myslím, něco, jenže prostě to není moc praktický, reálně, když máš jako dvě čepele, protože si tím připravuješ o dosah a dosah je prostě v souboji to v zásadě nejzajímavější, nejdůležitější, ale jako když máš ten butterfly sword, to oni jsou normálně dva, a jim, že existují, jako ve hrách spíš jsou jakože spojený do jednoho, ale někde jsem viděl, prostě viděl jsem v podstatě na tomhle tom designu něco divného, co bylo jako dvojitý cosi. <laughs> A myslím, že v historii to prostě ne, není, to úplně moc efektivní. Byl vás někdo jen poslední díl Star Wars Rey? Algernona. <laughs> Hele, Starkiller drží světelný meč naopak. To je tak cool. Myslím, <laughs> To je úplně právě debilní, že jo? Protože si omezuješ zbytečně hrozně ten dosah. Ale je to cool, jako vypadá to cool. Toto? Co to je? No a jasný, jasný, to je přesně třeba ono, že jo? Uh, ten už to nemá. No nedá se na to pořádně podívat na žádným z těch, ale tenhle má třeba na tom tu kouli, že jo, na konci. Takže to je docela normální. Mít jako jakousi trochu nebezpečnou část na druhé straně. Ale prostě, že by tam byl vyloženě stejný hrot, jako je vepředu, to tam prostě nebejvá, že jo už protože když jdeš, tak se ho tak kopí můžeš opírat a takový. A kdybys tam měl legitimně to, co je nahoře, tak to zničíš po cestě. Pokud, nebo bys to musel nést mnohem nepraktičtějším způsobem, než prostě jako hůl, že jo. Zdála praktická zbraň, co měla Aria v boji s nemrtvými. A, no, to si co bylo. Měla normální meč, ne? Nebo co měla? Aria versus Undead. Jo, no, jak jsem říkalo, Area versus uh, Nightwalker. Ne. Jak to bylo anglicky? Mm, noční chodec, to, jak, jak to kurva bylo? Proč jim to nosili, ale tě, jinak jo. Hm. Měla právě, myslím, obou kopí rozdělitelný. Pane bože, vážně? Night King? Jeho vlastně bodla jenom už ničím. To je jedno. Star Wars někteří Jediové, Sithové, i uživatelé Životé, Lightsaberu držíme čobrá protože pak lépe vykrývají údery nebo střely, což je prostě ale hovadina. Jakože, já se omlouvám, Simone, ale z jakýhokoliv hlediska prostě ne. Prostě se vše, všechno se dělá hůř, když vem si normálně meč, prostě nemáš tak velkou hybnost ruky, Víš co, takhle když máš tu čepel na spodu, tak ji prostě nedáš, hlavně si potřebuješ krejt třeba hlavu, a když máš ten meč takhle dolů, tak si musíš kryt hlavu obřím pohybem ruky, místo toho, aby si měl tu čepel už přímo na těch místech, kde jsou životně důležitý orgány, že jo, takže jako, víš co, to vysvětlení může být jaký chce v lóru a tak dál, ale to nic nemění na tom, že z praktického hlediska to prostě je úplná hovadina. No tak vypadá to mega cool. Já, ne, já, to tomu neberu, já říkám, že prostě v reálu nikdo takhle meč nepoužíval v podstatě. Díku, OK. Sekundární zbraň, možná. Reverse grip je dobrý, určitých technik s nožem, ale ne s mečem. S mečem je to pičovina, děkuji, <laughs> s mečem to nedělali prostě. Zase obou strany meč Ty vole, moraváku dost. Ale mě nejde o to, že to nevypadá cool a že to možná nemůže být úplně využitý v nějakým velice, velice jako malým scénáři, ale používat to tak normálně, učit se to normálně v šermu, to je znám asi pět učitelů šermu, nikdo z nich to rozhodně neučí a všichni úplně na to neustále nadávají, takže já nevím, koho znáš ty gehy to, ale OK. <laughs> a v historických manuálech to rozhodně nikde není a, a tak dále, jako, takže... Ale nevím, možná, že jenom to je nějaká jiná. Proto je obvykle druhý meč, který drží jako normální meč. Neopírám, že to není hovadě. No, jako jo, když máš. A právě, že většinou mají menší. Třeba u 1,5 je to lepší tasení. Nevím, no. Jakože tak vytasíš ten meč, protože je to rychlejší. Když je někdo blízko u tebe, to možná. Ale že by si jako takhle standardně, že by si standardně držel meč dolů, To není prostě žádná Nebo to není žádná technika, kterou bych normálně viděl Generál by obou straně zbraně drží obráceně, jo takhle Dal výl ty blbost z podstaty Jako je lepší mít štít, než mít dva meče no Ale na duely se hodně používaly, že jo, ty krycí rapír a dýka Byla docela typická kombinace zbraní a takhle Další techniky reálně existovaly, stejně nikdo nepoužíval. Je pravda, že ve, v těch manuálech je spousta divných technik, který uh, se jako nepoužívaly. Větší blbost je ten meč, co měli inkvizitoři v Rebels, to je velká blbost. Kolik mají Pokémoni sérií? Jich tolik, že ani nevím. To jo, to taky nevím. Mě překvapilo, kolik sérií má Beyblade. OK, Pokémon Chronicles Explore Seasons, takže... Jednoduchá odpověď Season 21-22 A pak je ještě Chronicles To je asi všechno Indigo League, Adventures, Enduring Tri-Land, Journey, Johto League Champions, Master Quest, Advanced, Advanced Challenge, Pokémon Advanced Battle, Battle Frontier Čau sensei to vypadá, že tady mají fakt zhruba všechny, aspoň z té hlavní série, že jo. Pak je určitě minimálně jedna věc uh, mimo, kromě těch Chronicles, uh, je ještě to... Uh, jak se to jmenuje? Prostě to s tím Redem, že jo, minulý, stream jsme se o tom bavili. No, takže, jo no, 22, ok. Kit Fisto, Kit Fisto, to, to jsem měl vždycky rád. Okay, já nevím, cool design docela, nevím proč mi to tak přišlo, No ano. To je ten taky ten oranžovej fisto. Oranžovej. Já jsem se ty splet s plukunem. Prostě chobotničák to je. Dobrou chuť, Algernon. Dobrou chuť, Algernon, ne? No, to je jedno. Ale Kitfisto je taky dobrý, akorát, že to není až tak vzácná rasa. Jako ten glukoon. Vypadá P. Tak zajímavě. Wow. Jsem asi nikde pořádně nehledal tadyhle ten... No to je jedno. A já teď píšu video o Plukunovi, no vidíš to. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, po případě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.